Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Za úterý v Česku přibylo 39 000 nových případů COVID-19. Když tomu přičteme možné reinfekce, tak to máme 42 000. To samozřejmě variantou Omikron, která převládá už v 95% případů. V Česku se také vyskytuje podvarianta Omikronu BA2, které se toho zatím moc neví, ale převládá třeba v Dánsku a nějakým zásadním způsobem se neliší. Minister zdravotnictví Válek předpovídá příští týden, že může být nakažených až 80 tisíc. No jako před tím úterkem jsem si říkal, že to je hodně jako přestřelený, ale jak už to vidím to úterý, tak si říkám, že nebude daleko od pravdy, no. Hlavně dávejte na sebe bacha, pokud jste náchylní. Tahle varianta je sice, že má menší průběh, je to potvrzený úplně všude, ale fakt se to přenáší pohledem. V Česku už brzy bude dostupná vakcína vyvinutá starým způsobem, takzvaný Novavax. Očkovat se s ní bude buď koncem února nebo začátkem března. Odpůrci proti opatřením nyní protestují skoro každý den. Za zmínku ale stojí, že se shromáždili před poslaneckou sněmovnou v moment, kdy probírali novelu pandemického zákona. A na to oni opravdu neradi slyší. SPD nakonec si i jednání vetovalo a tento zákon se tento týden řešit nebude. Proti covidovým opatřením se protestovalo brutálně i v Bruselu. Tady, jak už můžete vidět, byli lidi poměrně násilní. Bylo jich tam 50 tisíc. Izraeli dále experimentují se čtvrtýma dávkama a experti se nakonec shodli na tom, že čtvrtá dávka by měla být pro všechny dospělé nad 18 let. Nejdříve ale 5 měsíců od podání dávky třetí. Tady toto usnesení musí samozřejmě ještě nejdřív schválit ministerstvo. Pfizer už klinicky testuje vakcínu specificky připravenou proti variantě Omikron. V domově důchodců v Hluboké nad Vltavou nainstalovali nové osvětlení, které má prý dezinfikovat COVID-19. Toto ultrafialové světlo prej ničí virové částice, ale zároveň není zdraví škodlivé. Tento domov důchodců se stal prvním v celé Evropě, co takové světla využívá. No nevím, jak jsem předtím viděl ty německý, že tam museli být čidla na to, aby se to vypnulo, když prochází člověk. Tak najednou vidět tohleto, to je nějaký divný. To mi trošičku smrdí, ty vole. Situace mezi Ukrajinou a Ruskem se nadále vyostřuje. Ukrajina nyní čeká útok ze všech možných směrů. Nově aj z Běloruska, které jednak s Ruskem dělá vojenské cvičení a jednak spousta Bělorusů zaznamenalo na internetu soupravy, které převáží ruskou techniku do Běloruska. Souprav má být celkem 200 a velikost jedné je v průměru 50 vagónů. To znamená 10 000 takových vagónů. Na tomto videu můžete vidět ruský raketový systém Panzer S. Tohle se chytli ale hacktivisté Cyber Partisans a vyřadili z provozu běloruské železnice. Za jejich odblokování požadují propuštění 50 politických vězňů a odchod ruské armády z Běloruska. Jedná se o první ransomwareový útok v historii, kdy útočník nepožaduje peníze, ale politické ústupky. No, ty vole, konečně ti hackeři dělají něco dobrýho, ty vole. Kam se hrabou Anonymous? Zároveň ukrajinská tajná služba oznámila, že zničila tu skupinu, která plánovala zosnované útoky na ruské objekty, aby Rusko mělo příčinu k invazi. Jednalo se prý o dva lidi, které zháněli a verbovali ostatní do gengu. Při zásahu bylo zabaveno mimo jiné také výbušné zařízení, ruční zbraně, munice a záznamy z plány přepadových akcí. Tak doufám, že ty plány ukážou, no, to by bylo mnohem věrohodnější. Americká ambasáda v Kyjevě žádá evakuaci postradatelných pracovníků. To už je takový trošičku deja vu, jo. Mám trochu pocit, jak když se díval na další Afghánistán, ty vole.
vole. Ale diplomacie je stále možností, Kyjev totiž na ruskou žádost stáhl z parlamentu zákon, ve kterým jsou hlavně pravidla reintegrace okupovaných území, tedy Ruskem anektovaného Krymu a té části východu ukrajinské oblasti Donbas, na který jsou ti separatisté. Rusko si totiž to hledalo jako podmínku pro to, aby mohla dneska ve středu jít na jednání v Paříži, kde se to nějakým způsobem může ještě urovnat. Z nějakého důvodu Rusko chystá námořní cvičení v mezinárodních vodách 240 km jihozápadně od irského pobřeží. To je na mapě až někde tady, úplně někde mimo. Člověk si z toho říká, jestli Rusové dělají nějaký divadlo nakonec jenom, a nebo mají větší plány než jenom Ukrajinu. Není žádná možnost tomu nějak zabránit, protože to jsou mezinárodní vody, ale irský minister zahraničí dal velvyslanci Ruska v Irsku vědět, že to není vítané. Vyjednává i Taliban v Norsku, protože nemají vůbec peníze. V Afghánistánu teď, co tam vznikla jejich nadvláda, je ekonomická situace naprosto příšerná. Lidi musí prodávat svoje děti a ledviny, aby vůbec mohli přežít. Taliban slibuje, že zaručí práva žen, pokud jim západní státy rozmrazí rezervy, které mají ve Spojených státech. Boris Johnson ohledně večírku na jeho sídle na Downing Street 10 vyšetřuje už i policie. Také jednotliví poslanci zmiňují, že jsou vydíráni od Johnsonových spolupracovníků, protože samozřejmě tam pomalu vzniká nějaké hlasování o odvolání premiéra. V Hongkongu se situace s křečkama nevyvíjí moc dobře. Bylo zjištěno, že jeden z těch, který byl vrácený od těch, kteří ho zakoupili na Vánoce, byl covid pozitivní. Americký prezident Joe Biden má na účtě další upsík. Tentokrát během tiskové konference, kdy mu byla položena otázka od zpravodaje z Fox News ohledně inflace, utržil na něj poznámku, zatímco si vůbec nevšiml, že je stále zapnutý mikrofon. That's a great asset. More inflation. What a stupid son of a bitch. Ale ta jeho reakce po tom, co to dořekl, jak se na něj kouknul, na ten mikrofon, je úplně priceless. Tenisový šampionát Australian Open nadále pokračuje a Nikovi Kyrgiosovi se povedlo udělat další svou kauzu. Míčkem při smeči omylem trefil dítě v publiku. Malý chlapeček se rozbrečel, ale tenista mu věnoval na usmířenou svoji raketu a všechno bylo OK. Český miliardář Radim Paser se rozhodl udělat něco na styl Taryho trošičku. Vytáhl svoji Bugatti Veyron za 78 milionů korun na dálnici, by tam vyhnal co nejvyšší rychlost. Samozřejmě vyšel na německou dálnici, kde je rychlost v některých úsecích neomezená. Nepočítal ale s tím, že Němcům se to nebude líbit tak či tak. Rychlost vytáhl na šílených 417 km za hodinu a nyní je vyšetřován za to, že porušil trestní zákoník, který byly zjištěny znaky nedovoleného automobilového závodu, kde se praví, kdo se jako řidič motorového vozidla pohybuje nepřiměřenou rychlostí, hrubě v rozporu se silničními předpisy a bezohledně za účelem dosažení co nejvyšší rychlosti, bude potrestán odnětím svobody až na 2 léta nebo pokutou. Pokud se bude jednat o pokutu, tak je mu to úplně uprdele, ale. V Atlantě v Americe zemřelo při pondělní přestřelce 6měsíční dítě. Dva borci v autech po sobě navzájem stříleli a schytala to žena, která jela pouze kolem a měla na sedačce svoje malé dítě. Zbloudila kulka, otrefila a dítě zemřelo. Škoda, že to mimino nemělo aspoň Glocka, to by určitě dopadlo jinak. Bitcoin se zase brutálně propadl, ale pak lidi začali nakupovat dip a jde zase nahoru. Pod 700 tisíc stále nešel. Tady tyhle propadly měly asi něco společného s akciovým trhem obecně, protože lidé kvůli přicházející válce, inflacím a chystaným zvyšováním úrokových sazeb nejsou ohledně investic úplně optimističtí. Nejbohatší lidé světa dohromady od začátku tohoto roku tímto vlivem přišli už o asi 2 biliony korun. A tak těm to může být
docela jedno, těch mají tak či tak dost. V Indii se narodilo 3oké tele. Vzhledem k tomu, že v Indii je kráva posvátná, tak spoustu lidí k místu podniká pouť, protože si myslí, že to je reinkarnovaný bůh Shiva. Ten měl vždycky takové třetí oko znázorněné na čele. Kapela Tool už určitě chystá o tomhle další písničku. Hovno! Jeff Bezos opět investuje do dalšího startupu, který je ochotný porazit stáří. Jedná se o takzvaný Alto Labs, který byly oznámeny minulou středu. Jeff Bezos do nich pro začátek investoval více než 3 miliardy dolarů. Hlavním cílem týmu je dosáhnout biologického přeprogramování, v podstatě omlazení buněk poté, co dozrají. Buňky by pak teoreticky mohly například opravovat naše stárnoucí těla, dokonce i léčit choroby související s věkem. Naše buňky totiž mají problém, že tím, jak se dělí, tak pokaždé ztrácí kousek svojí DNA, až se dostanou do stavu, že už se nadále dělit nemohou. A samozřejmě proces stárnutí je spojován s dalšími mnoha efekty, na kterých se všude jinde po světě snaží přijít. Teleskop Jamesa Webba už je na svém místě, nyní se bude čekat 4 měsíce, až dosáhne ideální teploty na to, aby mohl operovat. A poté se konečně dozvíme nějaké ty revoluční věcičky. Slovenský letající automobil Aircar už získal certifikát, který opravňuje Aircar pro plný provoz v leteckém provozu. No to je dost, že už tady máme ty lítající auta, ty vole. Akorát pořád je to drahý, takže si to nikdo jen tak nedovolí. Na TikToku je spousta hloupých challengeí, ale tentokrát jedna opět přivedla pár mladíků do nemocnice. Několik amerických studentů z Kalifornie skončilo tam poté, co zkusili virální výzvu na TikToku s názvem One Chip Challenge. Tuto výzvu vymyslela firma Paky, která vyrábí pálivé brambůrky. A opravdu se s tím nepárají, do těchto brambůrek dává ty nejpálivější papričky na světě, Carolina Reaper a Trinidad Moruga Scorpion. Challenge spočívá v tom, že si dáte brambůrku do pusy a snažíte se vydržet co nejdýl, aniž byste se něčeho napili. Pokud máte rádi anime, tak Česká televize na svém iVysílání nabízí celý animovaný film Ghost in the Shell. Úplně zadarmo. Final Fantasy 14 je zpátky v prodejích po 6 týdnech, můžete nakupovat. Buď to starter edice za 10 eur a nebo kompletní s tím nejnovějším datadiskem Endwalker za 40 eur. Takže pokud jste někdy o to měli zájem, tak spěchejte, dokud zase to kvůli velkému zájmu hráčů nestáhnou. For Honor brzy na Valentína oslaví 5leté výročí a k této příležitosti do hry vstoupí další frakce, tentokrát se jedná o piráty. Na druhou stranu Watch Dogs Legion po roce a půl kvůli padající popularitě už nebude vytvářet žádné nové sezóny obsahu. Budou se pouze rotovat ty staré. Dreadhunger taky dneska vydává plnou verzi svojí hry. Hra už není v Early Accessu, už to plná verze, přidají tam i novou mapu, která vypadá opravdu famózně. Brzy to s klukama zahrajeme. A také určitě brzy zahrajeme další Susi Husi, protože pomalu přichází update, kde každý z naší skvadry, co s náma pořádně hrál, bude mít vlastní skin. Skiny budou samozřejmě dostupné a i pro lidi, které budou chtít touto formou hru i influencery podpořit. Tak to by bylo pro tento půl týden všechno a nyní na ty nejlepší klipy z československého Twitche. Je tam hodně roleplay, sorry Claude. To co do píči jsem způsobil? Já jsem asi nemohl, ty vole, zaparkovat líp. Proč musíš parkovat tak daleko? Já to nerašu, já ani nevěděl. Já to... A slibovali, že budou makat, že budou dávat všechno do toho, aby tu hru opravili. A my se v tomhletom videu jdeme podívat, jestli se tak stalo. Microsoft Flight Simulator je stejný, jako když máš doma nádhernou manželku. Leží v posteli, úplně nahá. Úplně. A povídá ti, pojď na mě ty bejku, pojď, já tě chci. A tobě se nepostaví. Tak to je Microsoft Flight Simulator. Má nádherný exteriéry, ale to, či máš v té hře pracovat, tvoje malé letadýlko nefunguje, prostě nechce prostě vzletět, není natankovaný, prostě nic nefunguje, jo. Je prostě v prdeli, prostě je měkký a nedodělaný. A tohle je přesně Microsoft Flight Simulator a za to jsem dostal u jednoho streamera ban.
Jo! Co bylo v tom zrkadle? V jakom zrkadle? Zrkadla tu něco moc pěkné. Protože byli za... Jebloťa! Ty kokot, skurvený! POV, když ses narodil. Ne, ještě to vzdáň. Ještě to nikdo není, to bylo trapný, kdyby tohle někdo viděl. Jeď, dělej, dám ti liter, jeď, dám ti... Ona si něco chce, tak mi dejte, dejte. Já na úřad potřebuju si pro papíry. Musím si pro papíry. Potřebuju si pro papíry, držu mu Marku, si jsem řekl. No! Co děláš, ty vole? Jsi v pohodě. Zabiju! Dělej pohodě, rozjebí ho! Dojs! Prosím do svého modrého rohu. Vano, zahajbuj! Pane Džej, do rohu, poprosím. Šéfko, ty keď donutra, tak musíš mať niečo ako normálne oblečené. Ja to vlastním. Fanko, môžem si vzít aj ja zadarmo jednu? Ó, pán, vy môžete, dejte mi jednu, prosím vás. Jestli vám to pomôže. No se natáhněte, dejte mi... No, ježma... Ó! Dobre. Koko. Vyložené palmu. Skús... Jo, jo? Ty pičo, oni tam vybuchli naši lidi do píšek a vytáhněte z těho plamenu. Co ti je? Tak jo lidi, mějte se krásně, uvidíme se zase v neděli, děkuji moc členům za podporu tady tohoto kanálu, přeji vám hezký den, ahoj.